Nelegální migrace. Aktuálně je tu návrh reformy migrační politiky. Jak jste s tou dohodou spokojen? Připomínám, že je to ta reforma a ta věc, která zvedla veliký odpor a zdá se, že posunula migraci jako takovou na jako naprosto hlavní téma těch blížících se voleb. Ono by to bylo hlavní téma i bez toho paktu. Nebyl by to Green Deal, myslíte? Ne, bylo by to migrace. Byla by to migrace. A proč to je, pane premiére? Protože se počty nelegálních migrantů, mluvím o nelegální migraci, zvyšují a protože se nedaří řadu let zabránit obchodníkům s lidmi, zabránit tomu, aby prostě zneužívali někdy i složitou sociální situaci. Nedaří se přerušit ty trasy, nedaří se dostatečně spolupracovat s třetími zeměmi. Máme tu otázku, kdo za to může? Neúčinná evropská politika, kterou nebyl připraven nikdo změnit. A teď konečně, a to já pokládám za dobré, teď konečně je tu pokus, a to je ten migrační pakt, věci, které dlouho nebyly řešeny, tak je řešit. To znamená zlepšit návratovou politiku, zabránit volnému pohybu nelegálních migrantů po území Evropské unie, dokud nezískají azyl nebo dokud nebudou vráceni, zlepšit návratovou politiku. To jsou všechno věci, o kterých se dlouho mluvilo, pro které nebyla vůle nebo dostatečná většina a teď konečně je tam posun. Takže z tohoto hlediska je migrační pakt pokus to konečně začít řešit, což se předtím nedělo. A Česká republika ještě patří do skupiny států, kde je hodně třeba aktivní Dánsko, které chtějí jít ještě dál a chtějí, aby třeba azylové řízení probíhalo mimo území Evropské unie, aspoň částečně, abychom se posunuli ještě v tom řešení, protože všichni se shodujeme na tom, a to je řekl bych novinka taky, že se všichni na tom shodujeme, že ve chvíli, kdy se nelegální migrace řeší až na území Evropské unie, tak je pozdě. A teď jde o to, abychom to řešili na vnější hranici a pokud možno ještě před vnější hranici, což není jedno. A konečně je tu šance. Proto se Česká republika k tomu připojila. A navíc jsme tam dokázali vyjednat opravdu výhodné věci pro nás v souvislosti s tím, jak se staráme o ukrajinské uprchlíky. No, zřejmě nejen vyjednat. Mluvila jsem s Vítem Rakušanem a ten říkal, že ta výjimka, která umožňuje odklad plateb za ty možné nepřijaté teoretické uprchlíky, že v podstatě jsme vymysleli, nabídli, prosadili. Přesto jste za to sklidili strašlivou kritiku a je to obří téma, které používá opozice proti vám. Proč? Ano, používá a... Proč, když by to bylo takhle jednoduché, proč by to tak bylo? Protože opozice se teď rozhodla, Andrej Babiš udělal neuvěřitelný v jeho pozici, při jeho politické dráze, je to vlastně pochopitelné, udělal další názorový obrat a tak, jak odsouhlasil Green Deal a ještě ho hájil tady veřejně, tak teď je jeho největší odpůrce, jak měla jeho vláda pozice k migrační politice, které my jsme naplnili, oni je naplnit nedokázali, tak teď vlastně říká, že je všechno špatně. Zloděj křičí, chyťte zloděje, ale toto není špatně. Ano, teď je pro Andreje Babiše všechno, co jde z Bruselu, špatně a musí proti tomu bojovat, ale tento migrační pakt je výhodný pro Českou republiku. A nejenom, že je tam ta výjimka pro podobu, co se staráme o Ukrajince a pak na nás se bude vztahovat ta solidarita ve chvíli, kdy budou žádat o azyl, ale já jsem ještě prosadil do závěru Evropské rady speciální větu o tom, že se mají najít finanční prostředky právě na pomoc těm, kteří mají dočasnou ochranu, tedy Ukrajincům. A to jsou všechno věci, které jsou pro nás výhodné.